Okay. Just look at somebody and think to yourself, this motherfucker's gonna be the reason I go to jail. Bye.
kolenní svaly. Já teď nevím, jestli zatěžuje trapézy, anebo ten... předklon. Nebo ten střed těla. Raz, ne, dva, tři. Ne! No? Jako nemáš tam tolik jak ten týpa, no! Ale zase máš pupek jak ten týpa. Jo, to teda mám. Já myslím, že mu to kuluje permanentně v krvi. Zadějný, vole! Jsem si vzpomněl, že nevím, co dělal za pohyb. Ale myslím, že se napodobil velice přesně. Vai viver. Sim, é um pouco.